Teď. Takže, soudruzi, dneska jsme se sešli, bohužel bez našeho soudruha kamaráda, který bohužel se uzřel jak to prase a dneska nemohl přijít. No, těho si nevšímejte. Teď tady bude crash test zase opět super moderními nástroji. Je to super moderní síťovky. Opakuju, ho si nevšímejte. Nechci tam do toho roha. Tak, na to super není síťová karta. Je od firmy IBM. Jestli mi vidíte, ty si můžete přečíst sami. Ještě zaostřím. Do ISA slotu. Tak to vyzkoušíme. Počkejte, já tady nejde, ať nám tady s tou netlačte, tady. Vydržte si to. Ještě dostanu vám za toho prasáka soudruha. Tak Joši. Amen. Jak to bude, more? Král, to tak mi všude máš. Jejda! Ale bohužel jsme zlikvidovali náš demorační nástroj, nemůžeme pokračovat. Tak toto kladivo vrátíme dědovi. Mám pokračovat. Ty čo, já Joga, to by to ublíží, vole. Co mi to ublíží? Dělej, nebuď stráp! Pokračování našeho kreštěstku. Bobeček se otral, ale chtěl ty to rozbít. To dobrá, jo. Rozbít, držku. Ujívaj, to věcí, kurva. Dej na to. Ujívaj, kamera se bude dávat. Dej Karle klíčky. Ty to už sežeš, vole. Děcka, malá rada na závěr. Když to fakt nejde, tak zkusíte to. A nic, vole. Tak. Skládací grafická karta. To je síťovka kriple. Dá vlastně síťovka. Já beru ty odpory, mori, dostal mě prdeli. To je v prdeli, děcka. Jo, vole. A tady vidíte naši sbírku rozbitých věcí po našich super moderních kraštěstech. Napřed to. Tady je můj kemer. Stoj! Naschledanou příštího crash testu.